Hvězdy výuky na dálku. Nominujte srdcaře, který významně přispěl k učení při pandemii. No kdo tohle zase vymyslel? Ještě aby tak nominoval někoho z harmonie. To zas bude ostuda. Musím poslat zprávu. Thank you.
já, Tomáš Racek, Jana Páleníčková, Ivana Páleníčková, Petře Šepera, Jan Ondráček. Thank you.
pane, nech už ty ženský a koukej spát. Srdečně poblahopřál všem pedagogům nominovaným soutěži Hvězdy na dálku. Bude jim to ale bohužel k ničemu, protože stejně největší hvězdou výuky na dálku zůstávám já. Dovolte, abych vám popřál krásné Vánoce a hodně štěstí a zdraví v novém roce. Váš ředitel Marek Vávra, navždy online.